Dobra, Rymo, dobra. Grubo zora. Dobrze. Miszo, nevadí, nevadí. Pojď, Krištofe, pojď! Co jsme říkali, pojď! Pojď, Krišo, pojď, ten hra, pojď, jsi na balonu! Pojď, Kriša, Kriša! Come on, break! Nevadí, Krištofe, nevadí, nevadí, těžký to bylo. Pojď, Brava, chci hroznou ránu, pojď, Brava! Pojď, Jirko, ještě! Na dva umíme rozjíždět, pojď! Pojď, Brava, Brava! Pojď, Brábule, pojď! Nechtěj moc! Brava, Brava, Brava! Pojď, Brabra! Dobře, dobře, to je ono, Jirko, to je ono. Pojďte, chlapi, porvem se o ten bodík ještě, pojďte. Pojď, Jirka, Jirka, pojď, pojď. Pojď, předtím jsme taky dali na dva auty, bo, pojď. Dobře, Brabo, ježiš, Brabo, pojď, ježiš. Pinu, pinu, Brabo, super, ty vole, pojď. Dobře, Brabo. Brabo, chci dát to, že pojď, Jirka, pojď! Pojď, Jirko, soustřed se na pálku, pojď! Pojď, Jirka, Jirka, pojď, pojď! Braba, buďte, buďte, buďte všichni! Braba, pojď! Pojď, Braba! Dobře, Braba, pojď! Super, Jirka, pojď, pojď! Hej, Brábule, pojď zabrat, pojď se dostat ještě! Ne, páni, pojďte! Jirka, Jirka! Pojď, Brába! Hej, Brábo! Jo, se Brábo! Je tam! Hezky! Vomiťák, vole! Brába, rychle, mám málo paměti, poběž! To je vidra, to je vidra! Na skrácení ruce. Mám skloněno, vole, na sezóně jde. Jako liška, vole! A Spáťo, ještě pojď, můžem jenom taky za úplně. Spáťo, pojď! Brábu, home run na činžal. Brába! No, krátký švih.